The Führer will be pleased. Teď jsou ještě i zásoby, koukám. Pičo, tady toho je. Ne! Mě odhazujou od toho kulometu, ty kurvy. To je v píči. Já to nedám. Este 109 000 sekund timeout a somber Herkus. To je dement, ty vole, ten Kvantov. Ty vole, já to snad budu radši kosit normálně, ty vole, s tím svým stenem a pak až teprve přejdu na to, vole. Guten Morgen! Guten Morgen, ty vole, to je máma z Německa. Musíš se sehnout, když z něj střílíš, jenže ty musíš držet mezerník a kontrol je skrčení, že jo? Já nevidím. Dobrý, držím kontrol. Držím kontrol i mezerník. CSGO je zadarmo a má Battle Royale. To je slušný, no. Hudba má být na hlas vysadkové a nechte si to zevní sedat do hraní. Kolik bude ten stream s Infamil Far Cry? Máš to v titlu. Moje uši! Já už to nezvládám. Kolik nácků ještě přijde. Na jak dlouho jsou ty Game Awards? Minulý rok byly asi 3 hodiny. Takže do 4:30 ráno. No vlastně do 17:30. Zabít dalších 52 náčků. To si děláš prdel, ne? Jíha! Tu jsou naši. To vyhrála nějaká exkluzivka na PS-ko? No to vyhraje i tenhle rok, protože hra roku bude buď Red Dead nebo God of War.
Ovoj je PlayStation. Teda no, Red Dead není exkluzivka, ale... Kde je ten poslední? Kill one more crowd. Ha? What the f? Ty má by ještě nějaký nácek? Aha! Aha! A... Já tady mám uložený. Do... Pí... Či! No to hádám ne. A dost, já si jdu stlumit ty vole normálně. Já si normálně ty vole vypnu repráky na tadyhle tu pasáž. Končím na to. Dobrý, já nic neslyším, vůbec nic. Vypnul jsem si repráky. Udělejte to sami. Tohle nebudu poslouchat. A jedem. Ah, to je uleva nic neslyšet. Tak, dobrý, zpátky, jsem zpět mezi slyšícími. Tak, pro jistotu, quick save. Bez quick saveu ani ránu. Naberu si tu goodies. Panzerfaust. A jdem. Vývon. Vývon. Nyní se uvidíme v hotelu a budu tam čekat s dobrým kamarádem. To ti jebe, čupte na tu hromadu nácků spečenejch. Ok, kde byl hotel? Já nevím, kde byl hotel. Tohle byl hotel? Ne, to bylo to muzeum. Hotel byl, hotel je tady.
Jo, jasný. Dobrý. Zvítězili jsme bajs. Dobrá práce. 445 goldů, ty vole. Yes, sir. Kapitáne, chci vyléčit. Yes, sir, yes, sir. Tak. Mohl by si dát Shadow of Tomb Raider takes on? Jako ta věc je taková, že, hele jo, tohle je normální Shadow of Tomb Raider. Tohle je Shadow of Tomb Raider se zapnutým RTX-kem. Takže tak. To, že ta hra, prostě víš co, stíny a odlesky nezměnějí to, že ta hra je nuda. Dáme si max životy ještě. Ano. A ještě. Víc. Víc, víc, víc. 150 životů mám, ty vole. Oh yeah. Oh yeah. Odnes ty papíry vedle baru, máš poslední šanci na bonusovou misi. Vedle baru. Takže tady. A ah, jasně. Cartridge 1. Jej, tady si můžete zahrát původního Wolfa. A tu musíte najít cartridge, který nevím kde jsou. Co dělá Němec? Co je operace Iceman? Mám Iceman files. Danke mein Junge. Ale stále potřebuju. Mám další file. Další file, další file, další file. Co mi teď řekne? Nějaký novinky? Nyní uvidíš míň nacistických mutantů v dalších misích. Dobrý. Ale bonusová mise není. Jenom uvidím míň mutantů, prej. Co pak se tady děje na baru? Jo, tak tady se zpívá. Turbo Knedlo, dík za 10 měsíců, děkuju pane, děkuju. No dobře, jdeme se podívat, to bude asi poslední, teď bude asi poslední mise, teda v tom případě téhle kapitoly. Náckové hledají Spear of Destiny, to bylo rozšíření pro původního Wolfa, který nebylo nic moc teda. Happy to hear from you. Takže teďko budeme najít Spear of Destiny. Eisenman! Jo, aha, ok. Jo, takže teď je ta bonusová mise. Nacistický experimenty, ježiš, to bude mise se zombíkama. Oh! Facility v Německu, blízko Čechoslovenský hranice. Československý. Pok čere jsme ve hře, boys! Tři bionický supply crate, odpálit je C4-kama. Jsou tam různý náckové a nějaký ty pasti. Wow. Dobře, takže budeme vedle train station. Vysazený. Ok, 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 ok. Alright, alright, alright. Tak jdeme. Tohle bude jeden z nejtěžších momentů. What the f... Čili já jsem souhlasil s tyhle s bonusovou misí, která bude jedna z nejtěžších. Možná nejtěžší v celý hře. Já jsem takový dement. Proč jsem ty vole... Proč jsem s tímhle s tím ty vole... Souhlasil. Tak jo, tak jdem. Co mám? Pistolku, broku, karabinu. To je všechno. To je nějaký mini po cestě, doufám, že ne. Něco je v prdeli. Aha! Tam je nahoře je fricek. Co ho netrefil. Je dole. Ne, není. Teď už je dole. Tady je další.
Do piči. Tak. Přes ten most, to ani hovno, počkej. Nemají munici? Ne, mrdají na mě, vole. Tamhle je ten kokotko. Ha, jakou dostal na dálku. Tak, nevíš, kdy má být Game Awards? Já to skončím, já to fakt skončím už. Už je čas. Are you sure about that? Ty vole, tady na tomhle tom mostě normálně. Najednou čede, najednou z nějakého důvodu. No, začínám mít chuť něco říct. Mám chuť něco říct. Nesmím to udělat. What the fuck? Nemůžu, ne. Tak jdeme. Tady to rozflákáme, vysílačku nepotřebujou. Zdravím Vojtěchu, jsi nebyl na Czech Social Awards, jak to, že jsi nedostal cenu? Nevím, jestli jsi o tom už mluvil nebo ne, ale myslím, že jsi jeden z nejvýznamnějších influencerů v ČR a na Twitchi určitě největší. Na Czech Social Awards neberou lidi, co hrajou videohry, nebo no. Jako jo, ale možná tak menta. Teď jsme na to koukali, kámo, já jsem koukal na lidi, co jsou v Czech Social Awards, jo. A já jsem znal tak 3 lidi ze všech těch lidí, co tam byli. To je taková counter sniperská mise, ty vole. Jako... Trošku škoda takovýho počítače na takovouhle hru, jo no. Je to prostě na hovno hrát na počítači, ty vole, takovýhle luxusní mod, který je mnohem lepší než Call of Duty poslední a Battlefield dohromady. Jako asi tolik Czech Social Awards. Oh, secret, nice. Bohužel hoši, tady jsou 100% neprůstřelný skla. Ježiši, Mara, mě z ní dropnula 40. Bordel tady, ty vole. Ale! Tak to si vezmu, díky, to se ještě bude hodit. It's a surprise tool that will help us later. Jo, koukal jsem na ten leak novýho Far Cry. Uvidíme, jestli to bude pravda nebo ne, doufám, že ne, protože ten box art vypadá úplně kurevsky otřesně. Jakože fakt. Jestli to opravdu bude krabice té hry, tak to vypadá strašně špatně. Do prdele, já jsem říkal, proč mi to dávaj. Já to věděl, ty vole, že ta píč! Aha, to kurduje. To je pak soutěž úplně o hovně. Když tam nejsi jako jeden z největších, možná největších české scény. To si můžu udělat takovou soutěž. Máš nejsi největší v české scéně, to ani omylem. To ani herní kategorie. Ale to už je to prostě komerční sračka, ta soutěž. Hele, jako dobře to, jako myslím si, že jako, víš co, to je vždycky, jako to je vždycky hlas popularity, to je po každý. Buď to musí dělat nějaká komise, u který pak řekneš, že to je banda starých páprdů, jako u Oscaru, anebo to prostě dělají lidi a v tu chvíli to je vždycky hlasování popularity, to tak je, že jo. Ty to samý jako bylo, co to bylo? Mistrovství České republiky v počítačových hrách a tam vlastně dali československý streamery, že jo? Tam dali československý streamery
A když si skoupil lístek, tak si měl hlasovat pro svýho oblíbenýho a to jsem vyhrál, že jo. Jakož to nejoblíbenější CZ streamer, že jo, CZ SK. A myslím, že tam nebyl rest, takže to není legit. A? Čili... Ale tohle je něco úplně jinýho, no. Však jako, hele, ono ti hodně o té akci ti řekne, už jenom, kde se předávají ty ceny. Ty Czech Social Awards byly v hotelu Hilton Praha, smiley face. To má prostě na sobě už napsaný. Jo. Jo, tady jsme snobové, by the way. Tak. Ty ještě, co si děláš, prdel, ne? Dobrý, dojebu obrokou. Ježiši, kde jsi tady vzal tenhle kokot? Ten to tady tankuje, koukám. Já bych to předával na Pražském hradě jako vyznamenání. Panzer brokou, prosím, prosím, hlavně mi teď neříkej, že tahle hra není autentická nebo realistická, prosím, prosím, ne. Hlavně teďko nezapomeň říct, že to, jak jsem rozstřílel brokovnicí tank, je zcela nerealistické. Potom, co jsem zabíjel nacistický Frankensteiny a lovili mě duchové. To je můj. Ups. Tak, jdeme tudy, má. Jo, tady už bude. Jako sám určitě nedovedu představit, no jde ale o té popularitě, kdybys byl v nominaci. Tak bys dostal nejvíc hlasů, no nic, ať se daří a těším se na to Game Awards. Tak. Do téhle z té fialové sračky rozhodně nejdu. Kam teď? Ty kundo, jaký no-scope. Zmrtvě jebanej. Tam jsou žraloci ještě i v té fialové sračce. Bych měl aspoň nějaký clickbait na YouTube. Jsem 24 hodin ve fialovém slizu, lmao. Josefe, děkuji za 150 korun celkem, děkuji, pane. Turbo Knedlo, díky za 10 měsíců. Darkex, díky za 18. Matěj Caty Broš, děkuji za toho novýho suba. Vítej tady, díky moc. Jsi purple key, to ti zajebává. A kde jako je fialový klíč? Jestli někdo řekne, že je v té sračce. Jo, samozřejmě. Smíchal jsem všechny slizy dohromady. Ty vole, absolutní medlet. Oni umějí skákat. Žraloci pojebaní. Au, au, je to kyselina. Tam musím jenom na chvilku pro ten klíč a zdrhnout. Ten debil, ty tam rovnou se v tom utopí, v tom hovnu. Tak jo, Ludo udělá pro content. Rychle, rychle. Vidíme. On jde za mnou, ten debil. To je kokot. Dobrý, mám 2% životu, já myslím, že to je na restartík. 2% životů, dámy a pánové. Co to zapnu, co se udělalo? Fuck. Aha. To jsem dobře vyjebal tu munici.
Dobrý, mám 20% armoru, takže jsem v klidu. Máš lékárničky? Ty vole, to možná mám, hele. Jo, tak dobrý, jsme v pohodě. Jsme v pohodě, píčo. Vyléčil jsem se. Vydržím ve slizu se žraloky 24 hodin. Challenge. Well, well, well. Jo, to je přepínač. A jdem. Má ta hra i bullet drop? Ne. Tak, pár nábojů do broky, armor. Ty vole, tady to pustím a budou tady zombíci, se vsadím, čere, čumte na to, jo. Stopro. Ne! On mi podržel ten granát. Ten kokot mi podržel ten granát. Ty jsi takový dement, ty vole. Ta hudba je jak z Medal of Honor? Ta hudba je z Medal of Honor přímo rypnutá. Modrý klíč. Viděli jste někde ty vole ty modrý dveře? Já jsem nikdy neviděl modrý dveře. Čere, kde byly modrý dveře? Haló? Možná jestli nejsou tady někde dál? To je taky možnost. To si děláš prdel, fakt, kundy, smrt, demind! Jdu zpátky, vole. Bodám žraloky tisíce stupňovým nožem ve slizu. O můj bože. To je ultimátní trendy video. Ještě kdyby to bylo na TikTok. Čumte, jak je jibbaitnu, jo? Tak, jdem dovnitř. What the fuck? Já vím, jak to udělám. Moment, ne. Přišel jsem na jednoduchou metodu. Tento plešatý skurvisin právě přišel na jednoduchou metodu, jak jibbaitnout všechny nácky. Klikni zde a naučíš se jeho tajemství. Sledujte, jo? Jsem genius. Co to? Jak to, že furt žije? Jak to, že všichni žijou? Tak. Dobrý, to by bylo. Budeš natáčet Dying Light 2? Proč bych to dělal? Já nemám rád peníze a už vůbec ne videohry, WTF. Proč bych natáčel pokračování jedný z nejúspěšnějších sérií, co jsem točil, WTF. Trošku zlý vtip, víte, čemu se říká absolutní překvapení? Když židovské děti čekají, nežíška a přijde Gestapo, pardon. Jsem se nezasmál tomuto vtipu. Nebyl jsem pobaven. Tak. Tady to přepnem. A jedem dál. Nevím, jaký je Red Dead Redemption 2 Battle Royale, nehrál jsem ho. Takže netuším. Mám jeden náboj, hoši. Čumte na ten countersnipe, který tady zandám z fleku. Není koho countersnipe, no.
Tak jdeme do lesa. A kurva. Ripenzo. To je remaster? Ne. Tak. Dej mi dva náboje do karabinky, ty svině. Tuky tuk. Já vyjebu tři náboje do broky na jednoho psa. Piči kurva fix. Ah. Tak. Tyhle, já mám takový pocit, že tady teďko bude nějaký tank, tyhle, protože ty byly náboje do tohoto. It was flex tape all along. Přežil jsem ránu z tanku, clickbait. Zjistí zde mé tajemství. Ty svině, vole. Uhni, ty kokoté! Tenhle cápek je fakt debil. Prdeli tohle sto. To jsou nejdřív frajeři. Ten jak na něj naběhne, ty vole, s tou pistolí, pojedou. Jo, takej charge, vole. Dobrý, no. Jdeme. Vedle. Já to nemám nabitý? Kam to letělo, kurva? No tak tohle je teda ale pořádná sračka. Třináct ripů, teprve. Kolik myslíš, že to bude ve tři ráno lidí? Nevím, tak 1500. Podle Twitche, reálně tak 300. Max. Teď to přesprintím. Tak, Salvadore. Teď ho musíš jebejtnout. Je zase nebo nabito do kundy. Mrdej mě už do nohy, fakt mě to tak sere tahle hra. Dobrý, na sračku. Sejvíček. Alright. Tak. Šlo to jako po másle. Mám 20 minut. Ježišmarja, na co? Nemám 20 minut, čili. Na to, abychom našli tři ty toxický barely a zlikvidovali je. Oh shit, Monka Omega. 20 minut, boys.
co nemám nic. Soundtrack z Return to Castle Wolfenstein. No jo. Co mě nemůžem. Zase záchůdky. Náboje do broky, to beru. Hele. Zákaz kouření. Ty se tenhle zmrt, ty vole, co mají v ruku třetí. Tak. Frankensteiní pojebaní. Tak ale jsi kokot. Co to je? To si děláš prdel. Trich jak sraček, a je tam ještě i tureta, která nejde rozstřílet. No tak ty vole, tohle je docela ostrý. Dobrý, vyjebal jsem si náboj. Já nemůžu trefit s tím skoupem ani omylem. Aha! Jaký strafe dává, boj? To strafeuje jak pán, ty vole. Kurmetový seš ty kokot? No, tak tohle to není, ale Battlefield 5 na easy obtížnosti, mamrde. Já nevím, jestli jako jde zničit ta tureta nebo ne, že jo. Jestli se mám snažit, nebo jestli není mamrda. Já jsem kokot. Něco jsem sebral, nevím co. Aha, tak kde je no? Ale teda trvá to do piče. Svínsky dlouho, boys. A máme už jenom 16 minut. Alert. Ah. Klasický bloky, jedem nahoru, baby. No, tady jsou náckové. Jdeš celou dobu špatně, smajlík? Ale píču, Viktore. Co ti jebe? Mhm, jasně. To ti zajebává, ty vole, co to je za obrovský svině? Co se stane za 16 minut? No, je to video hra, takže můžeš hádat. Streamal jsi už Just Cause 4? No samozřejmě, už dávno. Jsi tak 10 000 let před Pavlem. Easy fucking peasy. Já mám broku. Mně zmizela broka. Kdy nemám munici asi jenom, že? A jo. Tak. 16 minut. Alert. Teď musím vykempit tady toho mega Frankensteina. Kde je? Já jsem něco nepustil, že jo?
si nezmáčknu to červený tlačítko. Tady díl je tohle, Doom 2, Wolfenstein modifikace, Blade of Agony. Jeden je down, asi. Druhý taky. To nebylo tak zlý. Do piči. Co to kurva je za zmrdy vymrdaný? Skurvy syni. Vystřílej plyn. A udělali je náckové. Já nevidím přes ten plyn, ty vole. To je taková píčovina dementní, kurva. PÍČ! Už jsem to měl, já už to fakt měl, ty vole, já už to měl a mě zabije plyn, ty vole, na konci. Jsem zapomněl to skurvený tlačítko a říkám si, ty vole. Co je tohle za enemáky, kurva? Nakolik se vám natáhnou budík na 2 ráno? Je to v titlu všechno. Hej, to si děláš prdel, ne? Tady není místo do píči na to, abych tuhle mohl doma manévrovat. Myslím, že tam jsou ty ventilační šachty? Jaký? Jakože tyhle ty, do kterých nejde vlíst. Tady je tahle ta jediná, se kterou se dostaneš zpátky tam. Čímž bych jim teoreticky mohl vlíst dozad, ale tady ve studima nevylezeš, takže to je úplně hovno. Ojebáváš, ne? Co to kurva je do píči? Kdyby jsi zůstal nahoře, oni stejně umí střílet nahoru. Teď jde o ten plyn, že? Kámo, tohle je totální trash. Oh, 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 oh. Tady je.
tohle nejde, ty vole. Zabij jich postupně. To nejde, když tam na tebe naběhnou netka prostě tři, že jo, nebo dva minimálně. Jak to asi chceš udělat postupně, ty kokot. Lá tak odál, díky za toho novýho saba, děkuju. Warpod, díky za 7, Kinsel, díky za 9. Debilní píčovina, skurvená, mě tam vždycky zasekne ten kokot kotvole s těma zasranýma raketama. Píču svole. Do prdele, vole, ty tlačítko vymrdaný. Easy, jo, jednoduchá videohra, ty kokot, pro děti normálně. Počkat, co? What? Do píči, kur... Krávo, ty mají takovou výdrž, ty svině. Hádám, ojebáváš s tou výdrží, ne? Tak, mám nějaký životy. No, něco málo. On ještě žije. On je jednu, on je jeden tady dole. Výtečně. Finally. Tak, co jsem odevřel mimochodem, že tady tudy má chodí ty náskové. Tohle bylo už otevřený nebo ne? Teď vůbec nevím. Ne, tohle ne. Tak. 14 minut. Vidím velkou lékárnu za ním. Alright. Tak. Tohle je obvaz. To vám dá nějakých 10 životů během chvíle. Tohle je klasická velká lékárna. A jedeš dál. Ne. Ne. Ne.
svině vyjebaný. Broka je fakt na píču, tyba, jak se musí přebíjet po čtyřekrát. Jo, tak takhle, ty píčo. Kámo, tahle bonusová mi se byl fakt kurevský blbej nápad, kdo to poradil na permabar, v chatu si vás najdu v záznamu a zabavím vás, ok? Dej mi to osvěžení. To je ono, jen se napí. Výtečně. Ho, stovkový armor. To se mi líbí. Co je tohle? Nic. Tak. Padesát životů, tu už jde, dobrý, pohoda. Akorát ta munice je teda teďko na hovno a nevím, jestli mi bude stačit ten čas, těžko říct. Já nevím, co všechno ještě musím stihnout. Ale předpokládám, že toho nebude málo. Hydratace, feels good man. Jo no, če, je čas si dojít pro pití, dojděte si pro pití, ať jste hydratace.